a dneska se podíváme, co tato hra nabízí a nenabízí vlastně v této betě. Takže můžete vidět, že vám nekecám, jo. Máme tady workshop, ve workshopu si můžete upravovat svoji postavičku, svého blopa, no, svoji želatinu, no, svojeho cokoliv, to už nechám na vás. Můžete dokonce i hejbat, mám to lehce stažený, aby to tolik nelagovalo, zatím pořád tu grafiku nemám, mám jenom interní. Takže napravo dole můžete vidět, kolik mám DNA, za kolik bych si mohl koupit nějakou určitou postavu. Tady úplně napravo dole zase mám, kolik mám mincí. Tak. Tady máte nějaké ty doplňky. Jo. Další věc, co je, jo, tady máte nějaké ty batohy, boosty, dokonce můžete mít i hudbu, tu vám pouštět nebudu. No, možná, že jo. Jo, tady tečkem. Dobrou noc. Tak. Tady máte dislikey, že jsem král, všechno. Můžete si i přemalovat. No, vlastně ne, přemalovat, dobrá, to jsou tagy. Graffiti. A zde bude nejspíše po čase za mikrotransakce nějaká položka, anebo že budete moct tradovat přímo ve Steam obchodě. Zatím nevím, není to tady. Tak, a jdeme, co si dneska zahrajem, než si to zahrajem, tak zahrajem si fotbal. Odezva na servery je tady docela slušná, nemusíte dlouho čekat. Ještě vám ukážu, na to neklik, pardon. A, takže audio mám stažený zhruba na tolik. Voice chat je vypnutý defaultně. Ten si můžete zapnout, pozvat si pak třeba přátelé, založit si lobby, to si taky ukážeme, než půjdeme do hry. O, co tady máme dál? Jo, to bych si mohl k sakru. Moment, snad se mi nevypne nahrávání. To jsem si nenastavil rozlišení, blbec. Takže tam budete mít ořez. Pojď. Minimální FPS, kolik vám hra poběží. Tak, jdeme dál. V gameplay. Co bychom chtěli v gameplay? Shake is kamera. To možná... Instant shake is kamera. Jo, to je efekt, to je rozmazání, nebo něco takového. Samozřejmě heru můžete ovládat svým ovladačem, gamepadem, čímkoliv, třeba i mobilem. Když jsem se k tomu nedostal, abych vám vysvětlil v tom novém tutoriále, co jsem vlastně naznačoval ve streamu, když tak se na ten stream aprílovej podívejte, docela se to vyvedlo, i když fakt mě to vytrolilo. A anniversary. Anniversary tam nic není. Jo. Dobrá. Nekecám, mám to ve Steamu. Takže, jdeme na ten fotbal. Tady můžete si, než půjdeme na ten fotbal, tady pozvete a založíte lobby. A pozvete své přátele. Máme tady deathmatch, team deathmatch a cokoliv asi. Tak. Chvilku musí vydržet, někdy to trvá trošku díl a někdy trošku míň. Natáčím to už asi po třetí, protože předtím jsem měl problém s kodekem. A jinak jsem na třetí úrovni. Což jste mohli všimnout si dole. Tak. Dáme ready. A musíme počkat ještě na pár hráčů. Nevím, proč tam mám toho smutného smajlika. Asi, že jsem se připojil. Teď jsem ten připojil. Jo, nemám smajlika, dobrý. Jeden, nemám na to čas. Napravo můžete vidět budík, jak dlouho, asi začneme hrát. A nebo je to ping. To je doba. Hra jede v pohodě na 60 i při natáčení na defaultní grafiku, co mám. HD 530 Intel. Co si děláte, brdel? Jako fakt? Koukám, že se budeme muset asi podívat na něco jiného.
to lívnem, zkusím se připojit znova. Šup, šup. Hledám, hledej, hledej, no. Jo, tady můžete vidět ten šílený míč. Je to něco jako raketová liga, akorát že bez aut. Aspoň mě to trošku připadá, že se tvůrci inspirovali, abych jakože to. Teď momentálně nikdo nebude hrát, když mi všechno funguje dobře. Co si děláte, prču? Dobrá, tak na fotbal se nepodíváme, no. Tak menší změna. Ježišmarja, už jsem se tam připojoval. Zpátky snad se připojím do stejného lobby. No už to vyhledej, dělej. Samozřejmě grafika je dost dobrá, já jsem si to stáhnul kvůli natáčení. Aby to za něco jakože stálo a nelagovalo se to tolik. To je v prčicích, jak dlouho budu čekat. Po 10 letech. Nemám na to času. O, dobrá. První bug ve hře. Tak jo, pojedem se podívat na ten fotbal, jak jsem sliboval. Zase to natáčím znova. Už po čtvrtý, po pátý, pardon, že jim. Tak už všechno bude v cajku. A já se tentokrát nacházím na modrém týmu. Hra i video běží na 60 při natáčení. Tak. Ježiš, už dej ready. Napravo můžete vidět, kdo to potvrdil, kdo to nepotvrdil časomíru. Teďka klikám. Ať už to pustěj. A já tady mám nejvyšší rank, jo. Nejvyšší level. Duba. Ale pojďte, šmejdi. Já musím taky do práce. No. Konečně. Samozřejmě neříkám, že dám nějaký gól. Zkusím vám vysvětlit i postup, co se tady sbírá, co se nezbírá v raketový osemí. A levým střílíte, pravým boostujete, rolujete se. Teď si vybereme pojď, skoč tam. Tak, já zatím nemám žádnou modifikaci. Tady si můžu vybrat Marksmana. Jo, Speedra, Guarda, Strikera, ten dává rány. A tak dál. Tak já si vyberu Marksmana. Zatím. Jsou tady dvě kola. Nevím, jestli jsem se zmiňoval, protože to fakt točím po několikátý. Tak. Teď už můžu rolovat. Já už trošku něco vím, takže bych mohl mít výhodu. Nalevo máte, kolik máte munice a zdraví. Napravo skóre. Jo, skóre. Nekecám, fajn. Je to rozmazaný, i když je to vypnutý, pardon za menší defekty, ale tady tohle je munice, tady je míč, ten se snažíte dostat do protivníkovy brány, taky lup, a nemám munici, jinak by byl mrtvej, mezerníkem se skáče a to je tak asi zhruba všechno, co potřebujete ke hře. Ježíš, oni to tam nedají. Dokonce je škoda, že jste to neviděli, dal jsem si góla, ale do vlastní brány. Což je velice super. Můžete tady být i dokonce velký, pokud někdo umře. Tady je dost, a já to nezbírám. Jo, první head a dead. Tady to. To máte po protivníkovi. Tak a já bych se měl soustředit trošku na hru. Jsou tady dvě kola, po každým je výsledková tabule.
Já spíš mám rád eliminaci. No, sakra. Když ono je těžký se někam dívat. Super. Ještě jsem nedostal ani jeden zásah. No. Což je bomba, hele, míč. Kurde. Ty vole. Pojď, pojď, pojď. Minuta do konce. A já se k sakru nemůžu trefit ani do jednoho. Dobrý, to je fajn, super, ale zatím vedem. Myslím, že jsem u modrejch, abych si to nesplet. Další. Teď budu asi nejlepší z celého týmu, i z protějšího, pokud se mi to podaří. To je škoda, že nemám munici. No, a je tam! Kdo to skoroval? Ach jo, já jsem přihrál, nevadí. Cípni. Teď se tady válí. To jsou pozůstatky, které vlastně sbíráte. Ještě bych chtěl sebrat nějaký náboje. Jo. Dobrá. Tak výsledek první poloviny části kola, jsem druhej. Což je bomba. Teď si pojďme podívat na finální kolo. Samozřejmě vybereme si dalšího blopa. A teď si vezmem speedera, speedstera. Deformeři by si to, nebo no, mělo by to být asi deformers. Na co čekám? Dělejte. Nebo z toho vyrostu. Je, já jsem z nich největší. Tak. Ejo, a já spadnu zrovna na blbou stranu. Tenhle nestřílí, to, jakože pořád za sebou, to musíte sami, jak jste si mohli všimnout. Protože to je něco jako sniper. Asi bych řekl. A já nemám. What? Ejo. Jo, vlastně my prohráváme, no to nevadí. To vůbec nevadí. Při plných detailech ta hra je ještě více rozmazanější. Oh, dostal jsem ránu. A zase. To jsou ty flastry, jo, tohle bych měl sebrat. Tím bych mohl pomoct. No. 5-0. 5-0, ach bože. Nemám nic, abych mohl střílet. K sakru, já chci, že já jsem si nenechal tu postavu. Tady běhám, lítám, jestli se to dá na... Spíš se valím jak hovno z kopce. Ty vole, já někoho sundal, hej. Jsem ani nestih. Je dobrá asi taktika si počkat, až tam někdo bude. Kurde, takovej kousek. Zase. Jo, pojď. Ty vogo. Jo, já se netrefím. Bys to dostal, kámo. Haha. Dobrý. Kde je? Kde je? No tak, už to tam dostrkejte. Já chci góla. Joj. Ale jsou aspoň přihrávky. Jo, tohle si pozbírám. Musím nějakou munici, tyjo. Dobrá, dobrá. Ty vole. Ne! To bylo jasný a já to minu. K sakru. No! Ne! Dobrá. Druhý kolo, má to dvě kola, dobrá. Ty vole. Já ho chci zabít. Nemám čím.
Ale eliminace je taky dobrá. Reto lítá. Samozřejmě ve skoku to máte jako nůžky. 5, 4, 3, 2. A já se ani nevystřelím, tak jo. Děkuju, že jste se podívali na tento gameplay s Masterem.cz a přijďte se podívat, třeba příště bude Deathmatch. Skončil jsem druhej, což je dobrý. Deathmatch na tuto hru, na tuto open betu a uvidíme, jestli bude pokračovat a co tam bude, co tam přidají, co tam nepřidají, co opravějí a tak. Napravo dole můžete vidět, kolik mám nahraných coinů, kolik mám nahráno DNA a tohle je, kolik jsem dal. Zabití, 5 zabití, 450 damage a jednou jsem umřel, jeden assist. A jinak jsem celkově jakože vyhrál. Tak jo, děkuju a těšte se a podívejte se na aprílový stream. Sám mě vytrolil. Čau.